Vůbec to nevadí, myslím, že i druhý místo je nádherný v dnešních podmínkách. 14.68 je rychlejší tlač Slavíček, rychlejší u Jílového Držkova byl 15.87, takže ani to by nedalo na vítězství. Měli jsme krásné vyrovnané útoky, bylo to opravdu. Všechno to schořelo pouze na sestřicí. Jako přes kopírák, ty mašiny zařvaly naprosto stejně, bylo to opravdu krásný, dalo se na to koukat. Bohužel opravdu na těch sestřicích to schořelo, ale to vůbec nevadí. Já si myslím, že druhé místo pro Jílové Udržkova naprosto famózní a o to famóznější první místo.